Vodka. Ty ale taky si měla být. Kategorie přípravka je odstartováno výborně na té kladině. A oba dva závodníci, jak z Velkého Zboří, tak z Kanína, už se řídí té předávce. No a první předávky jsou za námi. Tam bylo menší zaváhání v první dráze, ale všechno proběhlo v pořádku. Neproběhlo všechno v pořádku, očividně. Uvidíme, co na to potom hlavní rozhodčí, no ale už se řítíme do toho druhého úseku výborně. Ta další, teď tam byl menší zmatek, jestli dopředu nebo dozadu. Já vždycky říkám, tohle je krásný, jak i ty nejmenší si s tím dokáží poradit. No a už se řídíme v dráze číslo 2 do posledního úseku, to je právě k těm hadicím. A teď už se dostáváme úplně do finiše. V dráze číslo 1, teď tady mám výsledkovou tabuli, takže tam jsem trošinku ztratil přehled. A výborně, už jsme také u poslední předávky a budeme se blížit k těm hadicím. No a v dráze číslo 2, to je v té vnitřní, už se závodníci z Kanína dostávají úplně do cíle a tam byla krásná práce u rozdělovače, výborně. No a ještě to bylo jenom pro, to se nesmíte se rozčilovat, paní